pane Serta. Tak. No, nejdřív si tu, přátelé, patrně vyvětráme. No víte, 2 měsíce jsme tu nebyli, tak je tady poněkud zatuchlo. No. Za to pošta pracovala na plné obrátky. Podívej se, co toho je. To se nám toho sešlo zase k vyřízení. Až. No tak začneme vyřizovat. Přátelé, jen tak namátkou, dávejte pozor. Těžký to bylo. Kde je ten bonbon? Kde je ten bonbon připravil? Myslím, že tady připravil bonbon. Ten tady bonbon. Máš bonbon, no, prosím tě. Tak přátelé, jen tak namátkou začneme vyřizovat. Hudební bonbonek. Tenhle nám například poslal Jan Spálený. Tenhle nám poslal. Tenhle? Tenhle nám dobře poslal. Dobře. Pěkný. Uplynulo léto, během kterého jsme téměř všichni skloňovali vodu ve všech pádech. A také Jan Spálený zpívá ve své písni teče voda, teče voda, teče. Ovšem, v jakém smyslu to zpívá, to už si poslechněte sami. Jan Spálený se svojí skupinou, která se jmenuje ASPM, to je zkrátka, víte, co to je? Amatérské sdružení profesionálních muzikantů. No a jejich písnička se jmenuje Boiler Blues. Vyměnil jsem boiler za altový saxofon a ohřál jsem si vodu v kastrolu. Ve vaně jsem vypěstoval králíka a potom jsme žili pospolu. Hrával jsem u Dajánu na vorezlej saxofon a díval se, jak leží na křivo. A krmil jsem ho kůrkama a 4 lístkem, nechodil jsem často na pivo. Teče voda. Potom jsem tě našel s tím chlapem odvedle a 4 lístkem jsem zabil králíka. Do sáha jsem hodil z vejšky chrousta a koukal se, jak marně utíká. Dneska už mám zase bílej boiler a zlatej saxofon a boty lakový. Z králíka mám čepici a jizvu a z tebe ani věci takový. Je to pravda, je to pravda. Přátelé, teď jsme si uvědomili, že zahájení dnešního pořadu nebylo příliš šťastné. Víte, holedbat se tím, že jsme celé 2 měsíce nebyli v této hitčarádové úřadovně, to může při nesprávném výkladu vyvolat dojem, že jsme se jako flákali. Ano, a přitom opak je pravdou. My jsme celé léto fungovali na plné obrátky. A jako důkaz tohoto tvrzení vám nabízíme z Brusu novou rubriku. Tak například, náš hitšarádový štáb natáčel koncem července další soutěžní sérii písniček. Zpěvačka Nina Nová se například naučila perfektně prát prádlo na valše a v neckách. A nejen to, režisér Petr Obdržálek ji dokonce vysvětlil, jak se nosí dítě v náručí od rozvodového soudu. Tak vidíte, přátelé, i při natáčení hitšarády lze nazbírat cenné životní zkušenosti.
Hitšarádový křest si odbyla i chebská skupina Naturál, která v rámci natáčení zažila skutečně pohádkový den. I když s překvapivým koncem. S jakým? To už se nechte překvapit. My jsme si samozřejmě vědomi, že Hitšarádu nesledují pouze dívky, ale i muži. A tak na ně nesmíme zapomínat. Proto jsme pozvali zpěvačku Markétu Muchovou, aby svou píseň zpívala na plovárně v Praze Podolí. Své příznivce tím jistě potěší. Mimochodem, Markéta jen tak stihla natočit svoji písničku, protože rovnou z natáčení spěchala na hlavní nádraží a odtud přímo na Světový festival mládeže do Moskvy. A teď pozor, to už jsou záběry ze slunného jadranského pobřeží. Náš štáb také letos vyrazil za hranice všedních dnů. A opět z cestovní kanceláří mládeže. Další prázdninový zápisník je už tuto chvíli na světě a je připraven k vysílání rovněž do našeho zářijového vydání. Takže vám toho teď raději moc neprozradíme. No, že s námi byli i zpěváci Pavel Horňák a Dalibor Janda, to nakonec vidíte sami. Například Dalibor Janda by vám jistě dokázal vyprávět, že se bylo na co dívat. Ti, kteří k nám poslali svůj hlas pro některou ze soutěžních písniček, museli tentokrát čekat celé prázdniny na výsledky. Sešlo se nám toho v červnu požehnaně. No a na prvních třech místech vznikla doslova tlačenice. Nakonec to dopadlo takto. Neříkej mi sklerotiku, mám na každém kapesníku uvázaný veliký úzel, jenže nevíš, proč a v tom je ta svízel. Neříkej mi sklerotiku, jen se přiznej bez zadku, kde máme tu slíbenou píseň, co si včera pro nás napsal. A tak chtěl jsem jednou mít krásnej bílej dům s krásnej jako ty. Motorka vzlétla s ní, když dostal smyk. Už měl být s dívkou svou, jak se sešeří. V tuto dobu už se nám zpravidla začíná rýsovat definitivní pořadí nejúspěšnějších písniček roku. No, jestli vydrží ovšem tohleto pořadí až do prosince, to je samozřejmě otázka. Zbývají nám totiž ještě 4 soutěžní kola.
Zatím došlo, jak sami čtete, k jediné výrazné změně, a sice hurikán Dalibora Jandy se posunul až na třetí, tedy už medailové místo. Jinak beze změny. A kdo pak si doma pustí naši gramofonovou desku? Už losuju. První. První výherce se jmenuje Lenka Matušů Bruntál. Druhý. Kyle Jaroslav Straky Čilec, okres Nymburk. Třetí. M. Dlouhá Držkov. Čtvrtý. Irina Svobodová Bořice, okres Mirotice. Pátý. Helena Hálová Skřivany. Šestý. Iva Pejřilová Teplice v Čechách. Sedmý. Ivana Chvílová Stará Bělá, okres Ostrava. Osmý. Mokrá Marie Doxy. Devátý. Jana Blašková Praha 1. A konečně desátý výherce. Míša Klímová Ostrava Hrabová. Vítězná písnička i tentokrát uzavře první část našeho pořadu. No a pak už vás samozřejmě pozveme k dalšímu soutěžnímu kolu, které je vždycky, jak samozřejmě víte, rámované nějakým tématem. O čem to bude dnes, to se dovíte, ale až po té vítězné písničce. Thank you.
Romantika. Tak létu samozřejmě neodmyslitelně patří. A takovéto oblečení na nikoho z nás o prázdninách nepůsobí exoticky. Naopak, zvlášť v nádražních čekárnách či zapadlých hospůdkách někde podél Sázavy je jev český kovboj zcela běžný. A my se ptáme, proč? Tedy především braková literatura. Ta způsobila na našich romantických spoluobčanech veliké škody. Ovšem ani film nezůstal bez viny. Tady mám na mysli zboží, které chrlí Hollywood a jemu podobní. Vidíte, a přitom by stačil jeden zdařilý český western, aby se tam ti chytráci v Hollywoodu řádně chytili za nos. Přátelé, my jsme se informovali na Barrandově, zdali naši filmaři něco podobného nechystají. No, a měli jsme pravdu. Nechystají. No, nebudeme vás dlouho napínat. Pustili jsme se do toho sami. Takže, milí Jimové, Kidové či Bilové, ať už z Libně, Liberce či České Třebové, věnujte nám zvýšenou pozornost. Původní televizní western právě začíná. Dovolte, abych se vám představil. Jmenuji se Nebojácný Jerry a pocházím z El Pasa. Dobrý večer. My samozřejmě se nesmíme dopustit hned na začátku nějakých školáckých chyb. No přátelé, jen se podívejte, náš kovboj, zjevně jméno jeho neodpovídá jeho typu. To vidíte sami. Pojedeme to znova, prosím vás, tak žádný Nebojácný Jerry. To škrtáme a už vůbec ne z El Pasa. A až přijdeš, tak začni trošku z Vostra. Z Vostra, jo? Tak pojedeme ještě jednou, prosím. Abych se vám představil. Jmenuji se Dioptrický Jarda a pocházím z Ústí nad El. A rád bych se tady u vás usadil. Děkuji. Co tě k nám přivádí, kovboji? Ale hledám nějaký stálý místo. Už mě nebaví hodit krávy po horách. Ale ve zdejším družstvu je volný místo veterináře. Zajdi si pro dotazník na osobní oddělení. Růžo, zaveď ho tam. Vy jste Růža ze zdejšího družstva? Ale ne. Já jsem Růža z masokombinátu. Přišel tam celý maso kombinát. Já dostal zdarma lupen z masa uzenin. Tam jsem svou velkou lásku Růžu objevil. Hej! Krásy, dala si právě na uráž,
bez fustu, pivo, čtyři klobásy. Za pětý party na mě je jízák. Řekla mě, proč jsi chlapče hubený. Já řekni růžo, ty má silná lásko, tě 20 kilo snadno dohodí. Zavolej brzy, tu máš číslo, dej mi šanci, uvidíš, jak se pěkně vykrmím. Prosím vás, jsem tady dobře v osobním oddělení družstva Drsná Oklahoma. O, kamaráde, to bejvalo. Teď se jmenujeme JZD Něžná Lhota. A ty jsi asi ten nový veterinář, že jo? Ano, zajímám se. Jenomže bych chtěl vědět, jaké jsou tady platy. O, kamaráde, platy jsou tu prokletě nízko. No ale k tomu se ještě dostaneme. Napřed si vyplníš tady dotazník, ano, jo? Můžu si sednout. No, sedni si. Tak. Tak jméno. Dioptrický Jarda. Napiš tam napřed křestní a potom příjmení, jo? Aha. Tak Jaroslav Dioptrický. Povolání kovboj. Jo. A taky tam napiš původní povolání. To tam je rubrika, to najdeš. Víš, co jsi jako dělal dřív? Hlídal stáj a lovil v ořeší. Aha, no tak dál, píš. Kdy ses narodil? V pravé poledne. Chci přesné místo a datum narození. Tenkrát na západě. A přivez si taky vlastní dobytek? Ano. Tak tam napiš, kolik kusů a jaký druh? 7 jatečných.
Vyplňování dotazníku je záležitost, jak všichni víme, poněkud zdlouhavá. Proto teď raději tuto scénu našeho westernu přerušíme. Chtěl bych vám totiž představit člověka, který stál v pozadí celého natáčení. Produkční Jaroslav Držgrešle. Kdybyste možná nejprve našim divákům vysvětlil, co je náplní práce filmového produkčního. Filmový produkční financuje celé natáčení finančními prostředky, které mu svěřuje podnik. Je tedy pro něj důležité, aby s nimi hospodařil lépe, než kdyby ty prostředky byly jeho, to dá rozum. Samozřejmě. Diváky asi bude zajímat, jak jste konkrétně hospodařil vy. Začněme u hlavního představitele. Pokud vím, tak v návrhu figurovala taková jména jako Robert Redford. Ano. Myslím i Paul Newman. Ano. Někdo dokonce telefonoval i Delonovi. Ten taky. No, tak nakonec z toho sešlo. A to jsem byl ochoten vyplácet jim honoráře v bonech, když jsou to cizinci. A nakonec se ukázalo, že ti herci vůbec nemají o československém bonu ani potuchy. A nic nepomáhalo ujištění, že československý bon je pevný a že si lze za něj koupit luxusní zboží z dovozu. Škoda. No ale my víme, že existují adekvátní čeští herci, o kterých jste tedy nakonec jednali. Zkrátme to. Hraju to sám. Protože jako herec nemám žádnou kvalifikaci, přišel jsem se velice lacino. No a když se na to podíváte, tak to nehraju o nic hůř než ten Redford, nebo jak se toho jmenoval. A víte, že možná opravdu tudy vede cesta? Když budou hrát produkční hlavní role ve filmech, úspory budou skutečně obrovské. Řekněte nám ještě, která scéna celého díla byla nakonec finančně nejnáročnější? Indiánský kmen, který podle scénáře měl čítat 1000 mužů, jsem jim seškrtal na 2 veselé komanče. Tady jsou. To jsou oni. A nebo na závěrečné hostině se mělo péct 30 selat. Tak to jsem jim taky zredukoval na 30 špekáčků, protože já razím heslo, co je český, to je hezký. Výborně. Já vám děkuji, Držgrešle, za rozhovor a přeji vám spoustu hezkých nápadů, kterými jistě zvýšíte úspornost při vzniku uměleckých děl. Děkuji vám. 7 jatečných kusů dobytka, říkáš. No, ale to není mnoho. No, ale zase jsem se vešel do rozpočtu. No, ukaž mi to, co jsi tam napsal. Čověče. No, jak se tak dívám do toho tvýho dotazníku, jedna věc mi tam chybí. Jedna věc mi opravdu chybí. Dívka. Se projde bytem líně, pod sprchou si ještě zíme, vzbudí se až u zrcátka, když se balí do pozlátka, očím půjčí výraz sněžný, a pak krásně bouchne dveřmi. Dívka, koukne na svou známku, tak má málem na kahánku. Za chvíli však dýchá lehce, už se vidí v diskotéce, už se těší, jak se znova dneska zkusí zamilovat. Že
Tak to byl písničkový portrét současné dívky, o jaké patrně sní hlavní hrdina našeho westernu. No a než vás seznámíme s další ukázkou, rozhovor na dané téma. Psycholog Karel Ascalona se totiž hlouběji zabývá psychologií kovbojů vyskytujících se na našem území. Jak vypadá situace v globálu? To nevím, v globálu jsem ještě nebyl. No ale například v Praze je situace velice složitá. A faktem zůstává, že takzvaný český kovbojismus, jak my říkáme, je už skutečně přebujelý. A přitom podstata jaksi uniká. Protože když si to vezmeme, o co se vlastně jedná, co je to kovboj? Přeloženo vlastně cowboy, umíte anglicky? Ne. Ne. Cowboy je vlastně, cow je kráva, boj je chlapec, no je to chlapec od krav, no. A naši chlapci sice napodobují oblečení, ano, ale o krávy se přitom vůbec nezajímají. A přestože se jedná o identifikaci subjektu s objektem, vyplývající ze semantického i noetického obsahu tohoto pojmu. Což ví u nás už dneska vlastně kdejaký blbec. Aha. No takže jestliže se hrdina našeho westernu zajímá o místo veterináře v družstvu... Je to z našeho hlediska naprosto v pořádku. Děkuji vám za rozhovor. No a my se teď vraťme k tomuto hrdinovi, který se před nástupem do nového zaměstnání ocitl před další těžkou zkouškou. Nadechnout. Nedýchat. Dobrý. Můžeš se oblíknout. To víš, milý kovboji, lékařská prohlídka je totiž součástí přijímacího řízení. Ke krávám můžeme pustit pouze člověka zdravého. No, tak si tady zjistím nějaké tvoje údaje. Prodělal jsi v dětství nějaké choroby? Oboustranný zápal plic. Co rodiče? Jsem oboustranný sirotek. Tak se mi zdá, že to v tom životě koulíš nějak moc na obě strany. Mého otce pověsili lumpové z bandy divokého Byla. Za co? Za kšandu. Na strom. A co matka? Matku tu jsem v životě nepoznal. Opustila otce ještě dříve, než jsem se narodil. Takže otec na mě byl sám a sám. To je hrozný, jak jsou ty ženský nezodpovědný, viď? Vlčice jedna. Ano, vlčice. Ta mě nakonec odkojila. A ještě dlouho potom byla mému otci věrnou duškou. Tvůj rodokmen je velice smutný, kovboj. Vždyť já ani žádný rodokmen nemám. Kde jaký kokr Španěl je na tom líp než já. Ale teď už mě omluvte, mám hlad. Půjdu na oběd. Nikam nechoď, kovboji. Po tom, co jsem slyšel, budeš naším hostem. Dáme ti najíst. Kolego! Přichystejte tady našemu hostovi něco k jídlu, jo? Tady doktor Pumpička, kolega, jo? Ten nám tady všem vaří, ale víš proč? Jenom proto, že jeho koníčkem je pumpování žaludku. Počkej, se ho zeptám, co nám udělá. Kolego, co tady přichystáte našemu hostovi? Houby. Vem si vzorek,
doktore, byl to jak dárek. Tu máš a jest co tvé hrdlo ráčí. Moje houby lepší než dietní párek. Co to na jednou těžko se krát. Přátelé, nesu dobrou zprávu. Právě jsem úspěšně prošel přijímací kontrolou vašeho družstva a stal jsem se vaším novým veterinářem! Oni mě vzali. To není tak jistý, kovboji. Ještě totiž neřekl své poslední slovo tvůj předchůdce. A kdo je můj předchůdce? Já! Jsem dioptrický Jarda. A kdo jste vy? Říkají mě nepozorný Charlie. Mám 12 dětí. A veterinou bych je neuživil, tak jsem se začal živit zločinem. Aha, teď vás poznávám. Na vaší hlavu je vypsaná vysoká odměna. A proč se raději neschováváte před zákonem? No, protože částka vypsaná na moje dopadení je směšně nízká. Víš, a uráží moji kovbojskou čest. Takže musím napřed zvýšit počet mrtvol na svém kontě a tak dosáhnu zdražení svojí hlavy. Jo. Jsem váš nástupce. Mohli bychom být i přáteli. No, o tom, kdo z nás dvou bude veterinář, o tom rozhodne až rozstřel. A na co budeme střílet? Na sebe!
Aha, už mi začíná svítat. Takže když se do vás, dejme tomu, netrefím, tak o to místo přijdu. Když se netrefíš, já už ti místo najdu. Ale na hřbitově! Mám jiný nápad. Předseda družstva, ať se rozhodne, koho z nás dvou chce. Předseda není přítomen. Odešel do lesa nahom. A teď jste ráno říkali, že šel studovat. Mýlíš se, chlapče. Říkali jsme, že šel na vysokou. No tak, necháme už zbytečné řečí kovboji. Teď ať hovořej naše kolty. Mimochodem, jaký typ koltů používáš? Používám kolty značky D. Tak na tohle místo v našem westernu jsme právem pyšní. Tradiční siláctví jsme totiž nahradili pověstným českým chytráctvím. Ano, náš hrdina totiž na rozdíl od jiných přemýšlí. Vypatrně ještě netušíte, v čem tkví jeho úhybný manévr. Ale co ví o svém protivníkovi? Že má 12 dětí a zločinností zvyšuje cenu své vlastní hlavy, aby se nakonec sám dopadl a z té odměny zaplatil alimentační poplatky. Náš kovboj tedy sáhl po těžkém kalibru. Kolty D? Nic mi to neříká. Dekolty. Jo, dekolty. No, že mě to hned nenapadlo, vidíš. Nemohl bys mě seznámit se svými přítelkyněmi, kovboji? Ovládej se, kovboji. Děvčata se ještě nedohodla, která z nich ti dá své srdce. No, dívky, jen se na něj podívejte. Troska. Ženský mu zničili život. 12 krků na krku. Tak proč si o něj házet? Všechno zavolám.
lásou, ať nás lípky říká, prosím dá mládí ztrácet, pojďme jet i díka, sám se z nás bude kácet. Dosti často se stává, že náš divák po slednutí televizní inscenace neví, co si o tom má myslet. Tápe. Také se dosti často stává, že celou věc nesprávně pochopí. Tomu chceme předejít. K tomu, aby se divák mohl dobře zorientovat, chceme napomoci tím, že jsme si pozvali do studia předního představitele naší umělecké kritiky. Karel Blábol, dobrý večer. Dovolte, abych se vás zeptal, jak charakterizujete naši inscenaci v kontextu s televizní a filmovou tvorbou vůbec. Ano, rozumím. Hleďte, limonádový joe, to ano. Pak dlouho nic, až za stodle. To je ovšem lichotivé srovnání. I když já jako autor s tím musím souhlasit, a to nebývá často zvykem, aby se autor ztotožnil s hlasem kritiky. No a co byste vyzvihl nejvíc? Především tedy přijetí, jakého se mi tady u vás televizi dostalo. Víte, byl jsem už v Cannes, byl jsem i ve Varech, tak jezdím po těch festivalech, ale vždycky tak jako pár chlebíčků a dost. Ale vy jste mě skutečně překvapili. Když se tak podívám, co to tady všecko je, pestrá škála, to je šampaňský tohle, jo, vidím tady i volejovky nebo co, tady švestkový kompot, ten tam být nemusel, nějaký čaj, prostě opravdu pestrá škála. A víte, na tohle to já při hodnocení uměleckého díla nikdy nezapomínám. Tak mě napadá, jak byste hodnotil výkon titulního představitele? To je pro mě. To je pro vás, ano. Hlejte se, ten představitel, musím říct, je to stylová vybroušenost. Opravdu geniální herecká drobnokresba. Je to plný, jo? Ano. Víte, on, jak jsem na to koukal, on život skutečně dýchá plnými doušky. On ten život doslova šlukuje, ten člověk. Výborný herec je to. Výborný, děkuji vám. No tak... Já vám děkuji za stručnou, ale objektivní charakteristiku celého díla, které bude injekcí pro naši další práci. No a při této příležitosti bych vám, televizní diváci, i vám chtěl prozradit, že jsme založili novou tvůrčí skupinu, která bude vyrábět výhradně české westerny. Takže svět už nebude znát jenom Metro Goldwyn Mayer, ale i tu naší Metro Mládežnická Kačerov. No ale teď už se vraťme k naší kovbojce, protože jsme divákům dlužni její závěr. Oblíbil jsem si tě, kovboji. Z tvých čoček na mě vyzařuje opravdové přátelství. Buďme tedy přátelé, příteli. Ale kam nás to nesou kopyta našich koní? Víš, je nedůstojné, aby se kamarádi handrkovali o místo veterináře. Jedeme tedy tam, kde je pracovní příležitost pro nás, pro oba. Dáme se tedy tímto směrem. A nebudeme tam živořit? Ty snad víš, jaké to je v té pop music? Ale vím moc dobře. Je to day. Nerozumím. Co je to day? Víš, day to v pop music říkáme, jako když je to ono. Tak jeďme, drahý příteli! Je to dej! Je to dej! Je to dej! Je to dej! Je to dej!
šteku. Je to dej, když není důvod v úleku. Nejvíc dej, když má koupel voní a milou. Je to lék na můj vztek i na tělo. Že nedej střída, dej, s tím se počítám. Pak stejně koukám jako vrána. Když nedej střída, dej, když utéct není kam, tak zbývá ukryt jménem pana. Je to dej, když ránem voní zelňačka. Není dej, když mě budíš v natáčkách. Není dej, když jsi z rána chladná kyselá. Dnes jsem byl, týdět má noc proměla. Že nedej střída, dej, s kým se počítám. Pak stejně koukám jako vrána. Když nedej střída, dej, když utéc není kam, tak zbývá ukryt jménem pana. Náš hudebně zábavný western skončil tedy šťastně, happy endem. Pro kterou písničku to však skončí happy endem, to už necháme na vás. Vezměte si teď tušky a poznamenejte si název té, která vašemu uchu nejvíce lahodila. Říkal si hurikán, kluk jako ty, motorka vzlétla s ní, když dostal smyk. Už měl být s dívkou svou, jak se sešeří. V písnici byl skvělý vál, přišel tam celý maso kombinát. Já dostal zdarma lupen z masa uzenin, tam jsem svou velkou lásku růžu objevil. Hej! Vklouzne do župánku, pak se projde v bytem líně, pod sprchou si ještě zíme, vzbudí se až u zrcátka, když se valí do pozlátka, očím půjčí výraz něžný, a pak krásně bouchne dveřmi. Houby, houby, v těch je má veliká síla. Plnej koš, já nazbírám si krásně. Mouby, mouby, mohla být.
být houbovavý. Klobouk a pod ním má dlouhé přásně. Proč si o něj házet korunou nebo kostkou? Každá z nás je blázen, nebo nám křídla rostou. A nám svítky říká, proč jí dá vládí ztrácet? Pojďme jet i týka, sám se z nás bude kácet. Je to dej, když ránem voní silněčka. Není dej, když mě budíš v latáčkách. Není dej, když jsi z rána chladná kyselá. Dnes jsem byl, vínět má noc. Členy střídá dej, s tím se počítá, pak stejně koukám jako brána. Když ženy střídá dej, když utéct není kam, tak zbývá ukryt jménem pana. Hitšaráda, Jindřišská 16, Praha 1, 111-50. To je adresa, na které budeme sečítat vaše hlasovací lístky a za měsíc vám oznámíme výsledky. Do té doby, naschledanou.